Z vesela si pěj. La, radši se neohlížej. La, jde si to pro tebe. La, nevím, snad to skočí z nebe. La, radši měním směr. La, nepustím tě do svých. Jsme zpátky. Co to bylo? Zavři se, cítím, že jsem bezpečí. No nic. Zdravíčko, tady... To prdá! Ty vol... No, běž! Já se pobleju. Já se nemůžu soustředit. Ty vole, jak mám sprytovat něco tady za krýma rekorder, kurva! Pomoc! Já se nemám kam skovat! Ty vole, já to musím jak přehodit na druhou stranu, kurva! Běž! Sprintuj! Já nemám masku. Já... Tohle, dobře. Jakým způsobem utíkám? No nic, zdravíčko, tady se Ptary a vítám tě zpátky u Let's Play na hru SCP Containment Breach. Takhle jsem si ten začátek úplně představoval. A dlouho jsme natáčeli, co? Dlouho jsme se SCPčku nevěnovali, tak já si myslím, že je často napravit. To není inventář. Já si myslím, že je často napravit. A opět se této hře věnovat naplno, protože jsme v nové lokaci, máme tady nové prostory, nové SCPčka, nová SCPčka. A já vůbec nevím, kam jdu. Dobře. Já prostě půjdu, zkusím se zdálit co nejdál od toho. Od té 049 a uvidíme, co tady máme. Ty vole. Jo. Tohle je SCPčko, jaký si pamatuju, protože... Já se tady ani na chvilku nemůžu vydechat. No nic, jsme tady prostě v nové lokaci, máme tady nové prostory, nová SCPčka. A opět máme... Co zkoumat? Co je tam? To není 49. To ne! To je zasahovka! Do prdele! Já vůbec nevím, kam jdu! Jak se vám líbilo nové intro? Všechno to bylo naplánované přesně do detailu. Ty vole. Ne, já tady zase budu panikařit. OK. Teďka dokoukáte to video aspoň do konce. Teďka aspoň víte, co nás bude čekat, do prdele. Já nedám load game. Já potřebuji nějak uspořádat svoje myšlenky a vyjadřit se k minulému dílu. Dobře, nebudu se asi opakovat, nicméně sami můžete vidět, že... Je před náma další výzva. Nedostupné ložné zařízení, neotravuj. Co se týče minulého dílu, asi nemá cenu se k tomu nějak vyjadřovat. Prostě jsem idiot a nevnímal jsem, co dělám. Proto jsem ve výsledku vykládal takový kraviny. Ale jo, nějak jsem to prošel. A teďka máme před sebou poslední lokaci, kterou když projdeme, tak je konec hry. Přijde mi štěstí. Takže load game. A hned musíme vystartovat. Já nebudu čekat, až po nás vyběhne morový doktor. Okamžitě jdeme. Počkej. Beru masku. A běž! Běž! To trvá tak hrozně dlouho, než se rozběhne. A jdeme nahoru. Podíváme se, co máme tady nalevo. A už je zpátky. Zavřít. Záchody. Doufám, že po nás nepůjde. Tady určitě bude něco užitečného. Já si prdel, na záchodech ne! Co to bylo? To je v prdeli! Nech mě bejt! Co je? Co je? Ty vole, na mě se otočí ten neviditelný bestie! Prosím, musím nějak sprintovat!
Běž, tam se nedostanu. Možná dostanu, ale já nevím. To už jsem posral. To jsem posral, dám load game. Já se nikam nedostanu, já už to teďka vidím, já tohle nedohraju. Já tu hru nemám šanci dohrát. Sprintuj! Tam mám postavený se sprintovat! Já vůbec, co je? Děláš prdel? Odtahni mě na záchody a hoď mě tam, protože já... Hi, já jsem v péčku. Já už chápu, proč jsem si od toho dával takovou pauzu, protože... Já prostě nemám šanci to dohrát. Tak sprintuj! Kliknu na ikonku sprintu a ono se nic neděje. Vůli den. Tam zrovna něco bylo, já to nebudu zkoumat. Musím utéct té 49. Dobrý tele. Potřebuji keykartu. Mám pětku. Já si to reálně začnu ukládat každou chvilku, protože... Já nebudu mít na výběr. Já si prdel, já se ho nezbavím to doktora. Dobře, co máme najít tady? Nemůžu ani zavřít. Co mám najít tady? Nic nevidím. Hele! Co to je? Noční vidění? Výborně, to teďka potřebuju. Co je bez tohleto? OK, zase vám sem hodím ten QR kód. Nech mě to tady aspoň prozkoumat, prosím. Nemůžu. Dobře, tak mám být s naším viděním. Kdo na mě mluví? Pořád slyším nějaký hello, hi nebo něco takového. Dobrdel, pusť mě ven, neubržuj mi! Ty věci jdou pořád po mně, já se jich nezbavím. Co jsem to udělal? Já se věcím zpátky! Musím čím jít na mapu. Kdo je prava? Je tam sice slepá, ale uvidíme, co tam najdeme. Klaus, co máme tady? Doktora. Jenom zaměstnance a lékárnička. Nic extra tak nevidím. Já se pořád překlikám. Já jsem zvyklý. Dobře, do masku. Ne, do masku se nechám. Já jsem zvyklý z her, že prostě inventář je nalevo. Já jsem navíc ještě k tomu před chvílí hrál. Ty vole. Musím se uspořádat. Hele. Takhle si uvolním místo. Seberu tu lékárničku. Tak, a to, co jsem chtěl říct, je to, že jsem před chvíli hrál Ark Survival Evolve, takže jsem zvyklý, že mám inventář nalevo. A koukám, že jsem se zbavil 49, utekl jsem jí. Aspoň na chvíli si můžu odpočinout, kurva. Dobře, no, zavři to. Nic? Hele, víte vy co? Ne, já nedám save game. Prostě jdu dál. Jak si mám potom skovat? Těm vojákům. To je sračka tohleta hra. Co nemám brýle? A teda sem dávám kuklu. Tady já plenou masku. Tady dole nic není. Dobře. Neslyším ani žádný vojáky. Tady to nějak musím proběhnout, snad tam nebude. A tady po mně ta krvavá stopa.
tě někde betoňák! A zamuskovám. To není morový doktor. Zastřelte ho! Zastřelte tu 40 nevítku! Kam šel ten voják? Je tam ten voják? Já fakt nikam nechci jít. Já to nemám. Potřebuji odpočinout. Potřebuji se odpočinout. Možná se tímhletím zbavím problému, ano? Možná se tímhletím zbavím problému. Ty vole. Dobře. Co na vám? On je tady furt, mrdem na to. Já to proběhnu. Já nemám masku. Jdu. Ahoj. Ne! Kurva, tam jen zastaví jet! Já jsem zaseklej, Já nevím, co mám dělat. Uteču té 049 a uložím si to. Maska? A ten sprint mám... Tak proto ten sprint mi zůstane uložený ještě z minulé hry. Ty vole, dobře. Tak prostě jdeme. Nemám lékarničku, co? Nemám. Nechceš kartu? Přezeď, jo? Tak. Save game. Já si to fakt budu ukládat, protože já nevím. Tak já jdu doleva, když tam je... Šel pryč, dobrý! Šel pryč! A pryč. On je úplně blbej. Ale dobrý, z radaru nám zmizela 49, to je super. Jak ho mám ty vole obejít? Tam jenom jedna cesta. Jsou hrozný zvuky. Znova save. Já si to budu saveovat prostě každou chvíli, protože... Tohle je fakt sračka. Prosím, že šel dolů. Děláš se ze mě... Kurva prdel. Počkej. Zbavím se ho takhle. Tohle je tak stresující hra. Je tady furt? Save.
Save game. Ty jsi taková sračka. Na koukou teču, on zmizí. Dobrý. Dobrý, obejdu ho. Obejdu ho. Tak. Zase záchody? Co je? Open. Já to nemůžu otevřít. Proč ne? Proč jsem to nemohl obejít? Skvám se. A mi to otevře ten voják. Ten voják mi to otevře. To co tady chodí za Godzillu? Dobrý. Je u mě. Na chvilku zmizím. Řekněte mi, jak mám tohleto proběhnout třeba na maximální obtížnost. To nejde. Jak mám tohle proběhnout na maximální obtížnost? Dobře. Zajímavýho? To je napravo. Obešel mě. Save. Rovno saveuju. Takam. Keycard? Gate B? To bude jako cíl? Oh shit, já to někde musím otevřít. Zdělako. Já to někde musím otevřít? Co tady mám udělat? Vlevo nic? Tak jdu rovně. Já to někde musím otevřít, ten exit. No. What? Oni ho chytili! Dobře. Takže recap. Musíme se vrátit zpátky, najít tu zabezpečovací místnost a odemknout si východ. A mezi tím se musíme vyhnout těm vojákům. To bude prdel. 860, ty vole, toto SCPčko jsem chtěl najít. Kurva. Co mám udělat, to do prdele. Já jsem si to samozřejmě posral, ne? Pusť tam! Začínám být mírně zoufalý, ale jenom mírně, jenom malinko začínám být zoufalý. Myslím, že mi tak ještě chvíli rupnou nervy a asi použiju ty... Mám tady tu konzoli. Já si každou chvíli použiju tu konzoli, protože já to nedohraju. Já to normálně nedohraju, přiznávám, já to prostě nedohraju. Jak se to mám vyskočit? Hej. Jo, back. No, já ho neoběhnu. Jo, neběhnu. Já nevím, co mám dělat. On je tam prostě ten voják. Každopádně je to jasný, já musím jít potom sem doprava. A tohle si otevřít, jenomže...
Fuck you. Jako zdali, počkám a ti vojáci možná půjdou jinam. Co se děje? Oni ho někam vezou, nebo co? Oni to by to nějaká chytila, teďka ho někam vezou? Běžím. Pusť mě. Sprintuj! Ta postava zase nechce sprintovat. Ta postava nechce sprintovat. Se musím. Ta postava nechce sprintovat. Nechce! A sprintuj. Sprintuj! Ta postava nechce sprintovat, jako vůbec. Co to je? Co to bylo? Vůbec není, co to... Co je? Ty vole, ty mě sereš. Vy paní. Já to nemůžu otevřít! A dost, něco tady musím najít, něco tady musím najít. Stopro. Co mám zmáčknout? Nemůžu otevřít. Já jsem v péčku. Já jsem v péčku! Já fakt budu muset použít tu konzoli a dát si třeba nějakou neviditelnost, protože já jsem si to fakt kompletně posral. Zpátky sem. Počkám se tady. Vidím to stejně jako předtím. Půjde to, půjde to, to půjde! Moje postava prostě nechce sprintovat. Běž! Sprintuj! Vidíte to? Jdeme prostě dál. Nevím, co to bylo napravo. Já to prostě nemůžu otevřít. Co je tohleto? Když tak se přeštěte. Vůbec nechápu, co je tohleto, proč je to tady? Můžete mi vysvětlit, proč s tou 183 chodí tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky? Proč? Musím zavrátit zpátky, nic se nedá dělat. Kolik tady vůbec těch vojáků? Tady nic neudělám. Já si to asi uložím. Tak. Co je to za to dupání? No to je no. Počkej, spise beru.
Kterou jsem sebral? Jo, to je táta rakev, to si ještě tak samo přeštěte, k tomu jsem se vyjadřoval. To na chvíli můžu vypnout. Tak, chvilku asi máme čas se tady prozlénout. Gate A? Nic se neděje. Dobře, máme tady 4 exity, teda 2. 4 konce, ale 2 exity jsou k dispozici. Jsme tu, proto abychom vás chránili. Úžasný. Co s tím letím? No to je no. Zkusíme jít na druhou stranu. Nemám masku. Let me go. Tam dole nemusíme jít. Tak, tady na druhou stranu. Proč to zase vezmu kartu? Hele, že by? A mapa je prázdná, výborně. Tak. Co mám udělat tady? SCP? Ty vole, jo, to je ten smoke? A to se vnu. To je ta dr... Tohle ta sračka nefungovala. OK, tak ještě jednou. Dobře, tak jsem se tady zhulil ještě předtím, než umřu. Hele, karta se level 5, ale tu už nepotřebuju. Vysílačka. Monitor. Nic. Jsem tady úplně zbytečně, abych se svetoval. Tak znova. Tak jdeme dál. Nasrat. Napravo nic nevidím. Nahoru. No way! To je ono! Děje se něco? Pusti tam, pusti tam! Oh! Oh! Aha! Dobře. Prsten můžu sundat? A on nás to prostě teleportoval na druhou stranu. Tak jo, jsem se díval, co se děje. Tak jo. Tak super! Vůbec jsem nečekal, že to najdeme. Ještě, že jsem čel na druhou stranu. Ty, ale takhle se to nepamatuju, že by to vypadalo. No, tady asi nepamatuju spoustu věcí. No nic. Pokud nevíte, co je toto SCPčko, tak toto SCP je vlastně... Takhle. Máte modrý klíč a na tom klíči se občas objeví souřadnice. A když na ty souřadnice přijdete a odemknete ty dané dveře tím klíčem, tak se dostanete do tohohle fiktivního lesa, který je obklopený stěnami a měl by to být teoreticky bezpečný. Vůbec nic se mi tady nestane. La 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 la, zvesela si pěj. La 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 la, radši se neohlížej. La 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 la, jde si to pro tebe. La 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 la. Nevím, snad to neskočí z nebe. Ty vole, co po mně vystartuje? Co po mně vystartuje? Ty vole, stopro po mně něco vystartuje, já jsem se tím jistý. Doufám, že jdu správně. Já vůbec nemyslím, že jdu správně, já vůbec nevím ani kam mám jít, já se mám... Já si myslím, že se mám dostat prostě na druhou stranu k dalším dveřím. Ale proč? A co tady mám najít, to... Těžko říct. Nicméně já nebudu slezat z té stezky, já se raději budu držet. To ne. Co to bylo?
La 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 la, radši měním směr. La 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 la. Nepustím tě do svých. Do prdele, ne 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 ne. Sprintuju, sprintuju, sprintuju. Nějak ty věci nejdu. Zkusím jinou cestu. Do prdele. Snad jdu správně. Já nevím, jestli ta věc po mně jde, nebo jestli se orientuje podle zvuku. To je slepá. Já ji musím fakt obejít, já ji fakt musím obejít. Dobře, šetříme sprint. Podívám se, jestli tam pořád je. Když tak bych mohl použít tu masku, možná to na tu potvoru bude fungovat stejně jako na SCP-173. Ty vole, kde byla? Tady? Jo, to je ono. To je určitě ono. Co to je za věc? On je to zabugovaný. What the fuck? To je nádherný. To je kras. Ni. Do prdele. Zkusím tu masku. Možná to zmizí. A kouká mě tady stala ta mlha. To je vtipný. Tak jo. Nice, je to pryč. Ano, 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 ano. Klíč. Jsem na druhé straně. Já jsem to proběhl a teďka asi budu muset zpátky. Pěkně. Co mám najít tady? Čau. Výtah. Mimo provoz. Co s tím mám dělat? Já s tím nic nemůžu dělat. Tak se podívám ještě na druhou stranu, jestli tam nebude něco dalšího. Tady jsou nějaký dveře, možná to těma... Já nevím, jaký je ten kód. Já nevím, jaký je ten kód! Že to mám najít! Já jsem tady úplně zbytečně! Je tam vůbec něco zajímavého? Není. Kon, děláš si ze mě kurva prdel, ještě mě tady málem skřípli dveře. Že já ten kód musím najít v tom lese. Že já ten kód musím najít v tom lese. No, jako tam se nedostanu. Musím zpátky. No prdele! Tak jo. Možná, že když budu mít pořád masku, tak tomu uteču. A tady prostě končí mapa? Jenom tak? Počka, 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 tady je zpátky. Tak. A teď stop. On mi jeden fanoušek pod minulým videem psal, že by na ty dveře měl platit jeden jediný kód. Nebo prostě kód, který by měl ty dveře otevřít. Tak uvidíme, jestli měl pravdu. Já to nedohledám. Proč já si tyhle ty věci nepíšu? Já to nedohledám. Vrazím se zpátky. Já jsem tak dobrý. Tak jo. Znova kartu. Doufám, že to bylo... Pryč! To je něco... Do prdele, já se nemůžu ani rozkoukat. Tím se vracím zpátky.
Dobře. Obejdeme ho. A pak musíme zkusit nějaký z těch chodů. Děláš si prdel? Děláš si ze mě prdel? No to je skvělý, no to je nádhera. Super. Já jsem v pasti. Hleďte. Já si to ukládám. A jinak jsem v pasti. Já nevím, co mám dál dělat. Dobře. Potřebuju vaši pomoc. Potřebuju, abyste mi řekli, co je to za kódy, případně kde ty kódy najdu. A potom, jak mám dál postupovat. Případně mi můžete dát nějaký dobrý komandy, protože v příštím díle už to chci dohrát. Jo? Příští díl bude poslední. Jsme kousek od exitu. Doslova jsme ten exit viděli, ale musíme ho jenom nějak zprovoznit. Plus tam byla tuna dveří s kódy. A já prostě nevím, jak dál. Prosím vás, teď potřebuji vaši pomoc. Obracím se na vás. Poraďte mi, co mám dělat. Jaký kód mám zadat, případně co mám dalšího najít. A při tím díle už to dohrajeme. Tak jo, takže já děkuji za zhlednutí, toto bylo tak extrémně zmatený. Na to, jak malinkou lokaci jsme proběhli, tak to bylo fakt prdel. Dobře, děkuji, pokud se ti video líbilo, tak zanech like, přijde komentář, pokud bys chtěl další SCPčko, určitě napiš. A do příštího let's playe, čau.